Takže, dobrý, čau lidi. Co to je vzduchu? Co to je ve vzduchu? Lidi, koukejte. Co se stalo? Co se to stalo? Lidi, tady jsou zombíci. Lidi, tady jsou zombíci. Tady jsou fakt zombíci. Tomu neuvěříte. Domču. Zapnul to? Takže jdeme, lidi, jdeme si baseballovou pálku a jdu zmlátit pár zombíků. Takže koukejte. Takže koukejte. Nejsou zombíky. Malý zombík.